Ok. Já jsem on fire! Tak to je OP zbraň jak smrt. What the fuck? Já jsem nejlepší hráč! Ok, Ize. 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 Razor bomb. Ize. Aha, to je jenom jeden náboj. Zabij ho! Jo! Ize. Kámo, legit, řekni mě, jaký jsem god. Ize. Ize. Ne! Nice. Good shot. Wow. Хорошо. You got him. Co dělá za zvon? Za zvuk. Já to nevím. Ještě tak free, kámo. Jaký ty děcka dostali v bullet. Oh. OK. Další, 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 jdeme, jdeme. Utíkej, stáni se, stáni se, stáni se. Mám 0 HP. Kurva. Free kill doslova. Nazdar. To kolik je tady lootu? Nazdar. Plavá, nazdar. Já mám minigun! Co ti je, dál, dál! P90-ka. O, můj bože! Kámo, to jak je rychlej! Pojď sem. Jo! Ježiš, back to back! Easy. Au! Tady je nějaký teleport. O! Ne! Hey, you got him. Excellent. Imagine, že by ho zabil takhle. Hey, you got him. Ize? Ize? Ne, já ho minul. Nice. Jo, dualky. Nice. Kam tahle pistol má 8 nábojů, ale když jednou vystřelíš, tak se to... Aha, ne, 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 tak nic. Wow. Nice. OK, Glock. To je practice na CSko, to je practice na CSko momentálně. Nice! Nice, easy. Nazdar. Ježiš, to je... Drž se obu! Easy. First try. Jak v CSku. Počkej, já už jsem zase vyhrál? To ti je, ne? Ta malá mapa. Ty koko, to co je za zbraň? Fuck out. Já s tím jdu strašně pomalu. Já mám prak. Au! Oh, no scope! Paintball. Jak vypadá paintball? Nice. To co má za recoil? Dobrý, Ize. Kde je třeba někdo?
Ježiš, get fucked. To co jsem udělal? Nice. Ježiš, ok, tak 9. Na. Ok, flankuju. Co tě? Nice. Tohle by mě ráno bavilo hrát, tak ty ko... Jsem 2 hodiny v kuse, že max. Na nějaký hvězdice zasraný. Co to je? Že to je prostě zbraně? Oh. Já prostě hážu baseballový míčky. Bom, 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 bom! Max 7. Ok, prak. Jak tě může zabít, kámo? Jo, aha! Já se s ním snažím někoho trefit jak ko... BOOM! To co mám za zbraň? Plamenomet, Tak pojďte vy kur... A oh, došlo mě náboje. Já jsem zabil toho týpka za ním omylem. Kámo leží, co se to děje, kámo? Vy jste tak dog shit. Ježíš, vy jste terrible! Holy shit! Roblox competitive player. Kurva. Makarambit. Ok, let's go, jsem první, dalom se mi hrát. Ne, to jsem čoknul. On má jedno. Dobrý. Nice. Nice. Mám tu lékárničku. Nice! No! To co bylo, to kope jak svině, kurva, tam ta zbraň. Ok, to totální mrtvá, holy shit. Tam je za mnou! No dobrý, co já vás můžu zapisovat, máte. Halo, kolik má jako HPek? Mají trilion HP, protože to vždycky vezmou. Jeden kill, jeden kill, jeden kill! Legit se pojeb, kámo. Ok, dobrý, tam mi stačilo docela skill.